A zvyky nějaký jsou jiný v Německu, v baletu? Třeba v Německu se hodně, teda v Hamburku nebo v Drážďanech, se nehážou květiny, teda nechodí se, že by někdo přinesl květiny na jeviště a třeba se ty květiny jenom hážou. No u nás hodně se chodí jakoby na jeviště a přináší se ty květiny. Takový malinký jako je rozdíl. Já v Německu ne, to není zvykem. Tam. Nedávají květky. No. Ne, a to je z nějakých možná bezpečnostních důvodů, ne? No. Co? Nebo to tak je zažitý tam? Nevím, tak vždycky to hodí přes ten orchester, nikdy se trefí, někdy ne. Jo, a vždycky, když to hodí, nikdo nemá často prohlídnout, co letí, ale že? No. Taky se někdy stane třeba, že to se stalo v Hamburgu, že se jedna tanečnice klanila, oni to akorát hodili, ona to chytla, tu kytku. Jo. Tak se všichni smáli, no. No, takže společný dovolení to jako vy neplánujete, vy jste spolu dost, že jo? My to děláme, ale děláme vždycky spíš dovolení jako bez těch žen. Jo, že jdete ledama, spolu jako... To, aby jsme si taky odpočinuli. Ne, to je zajímavý. A ten váš další koncept v rámci teda samozřejmě práce, to je jasný, že to bude kolem tance a divadla. No ale kde se teda usadíte potom, nebudete žít asi? Tak na to mají vliv ty partnerky často, že jo? Přesně tak, no. Já teď nevím. Já asi v Takhle, vy jste asi pod pantoflem trošku, ne? No. Tak nějak. Jakože si počkáte na rozhodnutí, kde budete bydlet. No musíme se domluvit dohromady, samozřejmě. Ano, ano. Ale ne, já jsem skončil v Drážďanech a teď jako nevím, jestli v Drážďanech zůstanu. Hmm. A bude záležet, kde si Nadina najde práci, protože vlastně pracovala v Japonsku 6 let, takže teď si hledá práci a tak nějak uvidíme, jestli zůstanu v Německu nebo se vrátím do Prahy, zatím ještě nevím. A vy? Pro mě to samý, no. Jako, Anabel teď akorát dělá, to je moje dívka, dělá konkurs do orchestru. Buď v Hamburku, anebo teď akorát zrovna teď dělá v tuhle tu dobu, už se dostala do třetího kola. A čekám, jestli dostane, dostane tu práci v Berlíně. Tak třeba mě to úplně jedno, my s bráchou teď hodně cestujeme, takže můžu bydlet kdekoliv, tak třeba se odstěhuju do Berlína, no, tak možná. A no a taky, kromě toho, že tam se tančí, nebo v tom baletu, to je pořád s těma baletkama, taky to je další zátěž. To není problém třeba, když pak člověk je trošku starší, no, když přijde třeba taková jako dobře najedená baletka? Tak jako u nás... Ty záda jakoby stuhnou. Jo. Že člověk se jenom ukloní a odejde v tom úklonu. A pak co, 4 dny se nehnu, takže... A to se stává třeba, jenom vemu teď počítat, že dám mu takhle, už, dobře, už nepřijdu. Jo. To nemusí být ani ta partnerka, no, teď už prostě je člověk starší. Slabší, no. No ne, tak, ale tak máte na to nějaký procedury, abyste si to trošku udržovali. Člověk musí pořád cvičit, když přestanu cvičit, tak to potom bolí víc. Aha. A když člověk si furt ty, jakoby, tahá ty kosti, ty klouby a všechno, tak to bolí méně a člověk jakoby má víc energie. Čím víc člověk dělá, tak má i víc energie. Člověk nevím, já nejsem si tam tak jistý. Já většinou jsem to měl tak, čím víc jsem dělal něco těžšího, nějaké představení, tak pak jsem byl takový nějak, i když jsem byl druhý den třeba úplně mrtvý, ale měl jsem víc jakoby i elánu, jo. No to jo, že člověk překoná něco náročného a tak dále, no a tak od určitého věku už pak překoná člověka zase spíš právě ta věc. A další věc je, tak taky to vyžaduje zohlednění od těch partnerek, to máte? To jsem nepochopil. No, že ta partnerka na to musí brát ohledy, abyste se jí nezasek někde nebo něco, když někam... Ne, to spíš... To se nedá, no. To někdy se zvedá, že se to třeba kroutí a pak tě rameno a takhle. No ne, ale aby věděli, že jo, že u vás je tohle nebezpečí, že se můžete zaseknout. To na to člověk kašle, to buď se stane, nebo nestane, to jako se nedá. Nedá? Ne. A co rodiče, jsou na vás hrdý a pyšný, ne? Jo. No budej by nebyli. Určitě. Co? Jsou moc, až moc, někdy, no. No tak se jim nedivte. Tak to je ohromný úspěch, který jako vlastně první úspěch byl kdy? Já si pamatuju, že jste byli u nás show před mnoha lety, ale váš první úspěch. Já nevím, asi v tom Hamburgu, kdy jsme začínali, tak nějak to už je aspoň 20 let. 20 let? Určitě, no. Ono je teda obdivuhodný vůbec tak dlouho tančit. My tančíme těch 23 let jako profesionálně. No ne, ale jako to nejde jenom o to fyzickou namahu, ale i to, aby se člověk udržel vlastně na této úrovni. Tak musí vás to bavit a musíte to mít rádi. Tak jako člověk, proč bych to dělal? No, mě to vždycky strašně takoby něco dávalo. A teď, jak dělám design a dělám buď jevišní design, nebo dělám kostýmy, nebo dělám jiné věci, tak
vždycky to dělám, protože mě to baví. Že si vlastně jakoby celý život hraju. Ano. Já to neberu vůbec jako práci, já si prostě hraju a dostanu za to zaplacení. Ano, to chápu. No to je to nejkrásnější, co člověk může dosáhnout. A vy to máte taky tak? Tak nějak podobně, no asi, no. Něco podobného. Ne, mě to taky baví, jinak bych to nedělal, ale samozřejmě někdy by s tím taky člověk jako chtěl praštit a no, jako toho nechat a to, co se teď pomalu stane, to, jako my už budeme končit, už jsme skončili a teď se ještě rozloučíme tady. A máme v Česku nějaký talenty? Určitě jsou tady talenti a zase nový vyrůstají a no jasné, 100%. No. No ale tak jako taková líheň baletu je v Rusku, ne? Jako světová. V Rusku, nebo taky v Paříži a v Anglii, to vždycky najednou nikdo nikde vyroste, se objeví a noví talenti vždycky. A když vy na to koukáte dneska na ty nové hvězdy, je to jinde ten tanec? Určitě vždycky se to posune dál a některý ty kluci skáčou v suprový skoky a vysoko a točej a vlastně díky taky internetu člověk jako může vidět ty zprávy nebo cokoliv víc daleko, než mohl předtím. Taky člověk vidí i to umění, vidí ty tanečníci, se furt předhánějí, dávají na to YouTube některé videa. A strašně se to jakoby zlepšuje a je to čistější, je to lepší. Prosím vás, a ty skoky, tam se hodnotí, jak je vysoko taky? Taky no. To některý lidi mají, jako třeba v Rusku, tam je jeden tanečník, ty prostě skáče strašně vysoko, to mají takový talent. V tom vzduchu a pak vypadá. A není to podvod nějaký? Ne. Někdy, když se to natočí ze spoda, tak to vypadá, že a ty jak lidi se zastaví ve vzduchu? To je takový jakoby efekt, to takový prostě to má od Boha talent, a jako takový talent, že se zastaví ve vzduchu? Ano, pane. A nebylo to vadný video nějaký? Že se vám to cuklo a vy to obdivujete? No to není možný. Jak se jmenuje, já se na to podívám? Vasiljev, no. Vasiljev. To se schválně bude. Vyskočí a zastaví ve vzduchu. Skoro, no. No skoro, nebo tak to působí. Tak to působí, přesně tak. Iluze, to je divadlo. No jak by to jako dělal? Vyskočí, co zůstane ve vzduchu. To je technika, to se taky třeba ty ruce se musí zastavit, jo. Takže jak tam stál, ne? Tak úplně se ale už teď, jak jste skočil, tak jsem si hned říkal, že já bych třeba také neskočil, to je zajímavé. Já bych skočil, aby to vypadalo, že mě něco koplo, že jo? Nebo to je hrozný, jak je v tom rozdíl, že jo? Dá se říct, co jste chtěl? Jestli mu něco nebolí. Jestli se, a vy taky umíte takhle vyskočit? Já dneska neskáču. No dneska ne. No ne, tak protože druhá pravda je, že to, ty skoky a to jsou všechno údary na ty klouby kosti, takže. Jsou. Ne, ono hlavně třeba jako na západě, třeba v Německu, je těch práce strašně moc. Mm-hmm. My jsme dělali věci, které se fakt jako skoro nedá ani vydržet. Představení třeba o Nižinským, že člověk je 2,5 hodiny na jevišti, nesejde z toho jeviště variaci za variací a pak to, jako ono to jde, člověk je mladý a perfektně to jde příběhem jiného člověka, úplně si to užijete, úplně se v tom ztratíte. Ale pak druhý den třeba 2 dny nemůžu chodit, člověk je úplně mrtvej a pak zase to musí ale pokračovat dál, takže to tělo nemá čas si odpočinout. No. Vy máte takový bratrský. Já mu rozumím, on chtěl říct, jako, že jsi se nějak rozmluvil, viď? A on jako nesmí mluvit? No, pokud já jsem mu řekl jako... No a... No ne, tak jako vy to neřídíte, kdo kdy jak má mluvit, ne? Ne. Ale takový trošku šéf on teď je, ne? No, on rád. Čili on se tím asi trošku... A já jsem starší, takže by to mělo být opačně. No mělo, no. No tak ono je vidět, že to není tak snadný, opravdu. No a teďko v současné době prý trošku, jak si koketujete s buddhismem taky, jo? No to byl nějaký ten, no jako, a to jste člověk kde? Nevím, já se ptám. já se ptám vás, to je jedno. Já se tak ptám. No jo, docela, ale já o něm nic nevím, to byl prostě. To jste jako řekla. Já jsem tak řekla, že z těch náboženství je nejbližší křesťanství a že začínám trošku inklinovat k tomu buddhismu s poznatkem, že o tom jako nic nevím, ale časem si to jako zjistím a myslím si, že tam budou nějaký styčný body s tím, jak já si myslím, že to je. S tím, jak vy si myslíte, že to je. A prosím vás, Natálie, jak vy myslíte, že to je? Já jsem křesťan, já jsem
ale úplně skálopevně přesvědčená o tom, že se reinkarnujem. Že se reinkarnujem? Hmm. Vy jste to řekla tak nešťastně, že jste řekla, že jsem křesťan, ale jsem přesvědčená, že se reinkarnujem. Jo, jasně. No, ale jak jste to, to jste si k tomu tak dospěla, ale že se zaobíráte s náboženstvím a přitom máte takový, bych řekl, na druhou stranu ty pozemské starosti, ty běžní, ty dáváte stranou, nebo umíte to, nebo vás to trápí? Máte, a čemu říkáte pozemské starosti? No, ta vařba, partner a takový ten běžný život, že jo? Ne, to mě jako drtí. Jo. To já, no, jasně, to já proto zdrhám, zdrhám do těle těch jakýchkoliv uměleckých produktů a... Teď prý, jo, no. Jako z hlediska té vaší práce? Nebo vůbec? Jako vůbec? Ne. No jo, to taky. To jsou lepší auta. No ne, ale kosmetika, tak to je, budeš mít hebkou pleť, jako i ty vlasy, co no, se... No, to je takový stereotypní text. Když no. To u těch aut je to vlastně taky úplně stereotypní text. No, ale nějak mě ty auta baví víc. No, no ne, ale... Tak jako, že byste na to byla vyloženě alergická, to si ani nejde dovolit. Člověk to musí dělat stejně, že jo? Já tam nejsem dost dlouho. Aha, takže pak velká nejste... část těch reklamkářů, když tam jsou hodně dlouho, tak, tak tohle to slýchávám, no. Že už jako něco je fakt nebaví a je to náročné trošku. No, no a co s tím zpíváním? Tak jaký tam máte koncepce? Ještě jednou. Co s tím zpíváním? Co s tím budem dělat? No tak já toho moc nenadělám s vaším zpíváním, ale vy, no tak vydala jste desku, no ale tak jezdíte zpívat někam nebo něco? No to právě řeším, já furt no. Řeším prostě, no. Vy furt řešíte? Vy jste tenhle typ, co furt řeší? No, no. Jo? Že můj kytarista a skladatelka a klavíristka jsou v Londýně, baskytarista je v Americe. Můj tak to vyřešený celkem, jsou pryč všichni. No. Můj brácha je doma, ten je v pohodě. A brácha neřeší. A čím to končí, jsme tady já s bráchou. takže já musím, a pak tam mám smyčcový kvarteto, takže když jsme tam všichni, což jsme ještě nikdy nebyli, tak je nás tam 9. A teď já musím mít se verzi s kvartetem, bez kvarteta, no s cizincema, tak... bez cizinců, a je to prostě asi 5 sad něčeho a... A řešíte. A já řeším prostě, no. No ne, tak to musí být trošku ořezaná verze na takový to běžný. Musí, no. No, no musí. Tak první řadě tam nemůžou být cizinci, když tady nejsou, že jo? Protože tady... Jenom, že oni mají tak speciální ty kytary. Tak že... pošlou kytary, no. No, asi, jo, to tak nějak bude muset být. Já nevím, jak to funguje. Ono to asi není jako vlastnictví, když to by věděl David, no. Když se nahrajou jako speciální... kytary. No to teď nebudeme který, řešit jo, tady. To si pak můžete řešit. No ne, dobře. Ale tak jako je to škoda, když vydáte desku, že pak nikde nejezdíte. To je strašná škoda, to si říkám každý den. Ale ne, ale my budeme mít křest v září. V září, jo. Jo, Meat Factory. Ale to je krásný, nebo to může být krásný. Tak prý je to dobrý, no. Ale ještě to musím doopravit. Jo, a oni to budou hrát ve Švanďáku. Vy to budete doopravovat, jo? Jo, ne, mám na to 2 týdny. Oni to chtějí mít do prázdně. A tam je pár scén, jako jednou musím natáhnout, jednu zkrátit a jinak je to hotový. A bude to ve Švanďáku v no jarní sezóně 2017. Pak zároveň pracujete v nějaký reklamce, jsem koukal, no. Jako copywriter. No. To může být docela jako... To mě baví, strašně. Jo? Mě to baví, protože se neustále plácám těle těch existenciálních nějakých buď anebo produkčních jakoby chaosech a tady řeším třeba toaletní papír. Toaletní papír, no jo, jo, že tam se a dostanete do jiný měsíc. To mě strašně uklidňuje, no. Jo. já si to fakt jako, fakt si to užívám, no. No a to mě popište, jako já tu práci neznám, že jo, ale vím, co je tím zadáním, že jo, ale to by mě zajímalo od vás, jak na to koukáte. Tak máte nějaký třeba tender nebo zakázku, a buď chtějí, abyste vymysleli celou kampaň, celý koncept kampaně, digitální média, nebo chtějí jenom vymyslet spot, nebo jenom radiospot, nebo jenom jako letáky. To je strašně moc variant. Já vím, no ale to copywriterství tam. No to je přesně tohle. No já tak vím. Buď, jako vymýšlíte kampaně, no, anebo jak... píšete všechny ty texty, co si čtete, co se na pak těch objevujou. Obalech a no. Jo, vlastně všude na plakátech. A jste na něco z toho hrdá?
Jako máte tam nějaký svůj takový oblíbený? Nebo oblast jako? Nemusíte přímo výrobek, ale... Jako něco, co já jsem napsala? No. No moc ne. Já jsem, teď jsem napsala nějaký spoty, ale to je strašně vždycky velký proces, než to schválej. Já vím, ale která oblast vám jako třeba nejvíc leze na nervy, že jo? Drogerie nebo... to je zajímavý. Asi kosmetika. Jo, proč? To mi přijde horší než auta. Typy lží, jo. Že je můžeme dělit podle závažnosti na sociální a vážné. Ano. Sociální. Já to tady nebudu říkat, to řeknete vy. Sociální jsou takový ty běžný, jako... To jsou takový ty lži, o kterých si myslíme, že nejsou lži, a spíš vždycky říkáme, že jsme byli jenom slušní. Takže když třeba... Jsou bílý lži, ne? Bílý lži taky se říká. Vy to znáte nějak, jo? Bílý lži, jo, že si hrajeme jako na zdvořilý. No, když třeba někomu chválíte, že mu to sluší, jo, takhle, nebo že vám třeba něco chutná, třeba večeře. To znám. Tam se nadřete i s křichtem musíte dělat. To je dobrota. To je šíleně namáhavý, no. A dají se udělat dvě, tři lži a pak si musí lehnout. To je úplně vylhanej, že jo. Pak jsou vážné. Ty už padají tady, říkáte, do forenzní psychologie. To už jsou kriminální. Ještě náročnější. A tam už to souvisí někdy s kriminalitou a s takovýma věcmi. No a pak tady je dělení lží podle na falzifikace, zkreslení a zatajení. Tak falzifikace. Tady je, že on vázu nerozbil, ačkoliv to byl právě on. No tak jak to falzifikuje jako? Jednoduše řeknete, já jsem to nebyl. Já jsem to nebyl. No. Má střepy na sobě a říká... No. Tomu se říká falzifikace. No se vždycky najde někdo, na koho to můžete hodit. Ano. No někdy blbě, ale... Případ zkreslení. No. To třeba řeknete jenom takovou drobnou odchylku, třeba, že jste nešli z práce v 6, ale šli jste v 7 a mezi tím jste si zaskočili do hospody, ale to už neříkáte. Aha. Tak to je zkreslení. No. A to by se dalo použít pak, já nelžu, já jenom zkresluju. No. Nebo kreslím. Můžete, no. Já ti nelžu, já ti kreslím. No. To zkusím, no. Pak nakreslí do ksichtu něco. A já ti tady vyreju monogram. Příklad zatajení pravdy, no tak to známe. To si jako nepamatujeme. Nepamatujete, nevíte, nebo nevíte, nic neříkáme. Nevíte, to ne, já tam byl a tak tohleto. Teďko je, od kdy lžeme. Malé děti jsou prý schopni lhát dřív než ve 2 letech. Jsou už. Před 2. rokem se objevují první lži, ale první? To je právě takový to zatajování, jenomže třeba se tváří, že dobře. Nevědí. No. Jo, to znám dobře, no. Jo. Co dělají ty kukačky na zemi, já to nevím. Právě. Jo. Pak jsou superháři. No. A tam byste ani vy si asi nevěděla rady, kdyby, ne. Když jste teda ale vizár, co jsou superlháři? Superlháři jsou lidé, kteří dovedou tak obratně lhát, že není téměř možný je prokouknout, nebo vůbec možný. A baví možný. Je to ještě říkám. Baví je to, no, je to pro ně takový trošku adrenalinový sport, takový zkusím někoho obelhat, uvidíme si to jde. Je to takový dovádění to s těma lidma, jako s obětí trošku. No, je to tam taková ta radost z toho No a teď obelhání. Jsme u věci, která mě obzvlášť zaujala, lež genderově. Muži a ženy lžou stejně. Mm-hmm. Ale říkáte, ženy častěji lžou o svých pocitech nebo názorech ve chvílích, kdy nechtějí ranit city druhého a když se chtějí vyhnout přehnané kritičnosti. Muži říkají častěji lži orientované na sebe, například, aby se ukázali před druhými v lepším světle. Ano. Už tady je to genderově jako hnusný. Takže ale... žena lže proto, aby neranila, a muž lže, protože se vytahuje. Vlastně. Ale já vám udělám teď radost, protože tohle jsou výsledky výzkumu, které se dělali v zahraničí a já, co jsem dělala výzkumy u nás je to úplně naopak. U nás je to naopak. Takže u nás muži říkají ty hezký lži, třeba aby druhým udělali lepší náladu nebo aby je neranili. A my ženy teda lžeme častěji, aby jsme se ukázali v lepším světle, takže vidíte, že vůbec nejsem feministka. Takže u nás je to obráceně. Je.
A to je zajímavý, ne? A srovná se to někdy, nebo? Nebo je to něčím? Určitě na to má vliv kultura, politický pozadí, všechno. Vliv společnosti. Tady je zahraniční lži, že ta lež je rozdílná v různých kulturách. A je nějaká země, která je zajímavá z hlediska lži? Jako tak z hlediska průzkumu teda, nebo výsledku. Myslím, že většina zemí má nějaký specifika i tím, že třeba je tam určitý typ náboženství nebo silnější víra. Třeba v Itálii, tam pokud někdo zalže a tu lež později mu posvětí kněz, tak ta lež přestává být lží. No takže pokud se vyspovídá, tam se úplně tak pán mění to odpustí, pojetí. No. Přesně tak, což no. U nás třeba takhle nefunguje. No my se s tímhle nezdržujeme jako. No. Si to odpustíme to sami, no. Jsme takovej národ, jak se říká kutilů, tak si to sami uděláme. No a pak jsou tady, jste zmiňujete boží soudy, že jsou třeba tohleto v Číně, že museli dožvíkat plnou hrst rýže. No, to byl takový test lhaní nebo pravdy, jo? Je jeden z prvních detektorů lži, protože když lžete, tak dochází často k tomu, že vám vysychá v ústech, takže když jim dali plnou pusu rýže, tak bylo obtížný polknout. Takže no ale já bych přestal stejnit už z té hrůzy, že dělám test. A to znamená, se mi přilepí rejže a oni mě upálili hlavu. No, proto to nebyla moc dobrá metoda. No. Jo, no, stačilo přijít malinko vyprahlej. A... No a co ty detektory lži, co používají různý policie a tak dále? Jak to funguje? Podobně jako s tou rýží. Jo, no. Ať tam oni ho měřejí, že jo, a jako koukají. Je tam víc různých ukazatelů, ale taky to není 100% metoda, protože spíš to třeba ukáže, jestli jste nervózní, než jestli lžete. Vy to popisujete, tužem jako neporazitelnou v tomhle ohledu, myslím, v uvozovkách neporazitelnou. Ne, to určitě ne, tak záleží na povaze. Na povaze, no. No a takový oblíbený prvek, jak na ženu působit, aby se k té pravdě dostala rychleji. Asi být vhodný partner. Počkejte, tak jako být vhodný partner, to není čas zvažovat, jestli jsem vhodný partner. Už byste měl vědět v té chvíli. No, tak dejme tomu sem. Pokud no, tak... má důvod se trvávat ve vztahu, tak možná bude akceptovat vaši pravdu. Ale to má důvod se trvávat ve vztahu, je šťastná. A se trvávat ve vztahu. A teďko potřebuju tu šťastnou přemluvit o pravdě nějaký. A když je šťastná, tak proč? No, aby přijala i tu pravdu šťastně. Jo, takhle. Ona se někdy zadrhne, i šťastná žena se někdy zadrhne, že nepochopí tu pravdu, nebo je indisponovaná, no, není schopná tak to hned pochopit. Možná máte špatný vysvětlovací schopnosti. Ale vy furt na mě, jako. Myslím obecně. Obecně, jo. Ne, proto já radši píšu knížky a nedělám už tolik toho partnerského poradenství. No a druhá věc je, tak ta lež má svoje limity, ta zdvořilostní a taková, ale a pia falza, já nevím, co všechno, dobře. No a pak je ta lež, jaksi ta hnusná, ta patologická, nebo ta, kdy vám někdo lže do očí. No tak jako je na to nějaký způsob? Není. Tak u těch patologických lhářů třeba tam velmi obtížně, protože vy ani nemáte šanci tu lež poznat. A když ji poznáte, tak tam není moc šance, že by třeba přestali s tím chováním. Takže pokud máte třeba ve vztahu takhle někoho, tak pak jediná varianta je vycouvat z toho vztahu. Jako většina vašich rad je odsouvání. No. Nebo opravdu to tak je jako... No. Vlastně neřešitelný? Ne, tak teď mluvím o tom třeba extrémním případu těch patologických lží, ale jako nějaký lži říkáme všichni. No a jaká je teda optimální výchova dítěte? Příkladem, jako u všeho jiného. Jo. Ta lež se sice třeba objevuje u dětí v souvislosti s vývojem mozku, ale hlavně se pak děti učí pomocí nápodoby, pomocí toho, že dělají to, co děláte vy. Jo. Takže když vy třeba sice lžete, ale když jako není vidět, že byste z toho měli radost, třeba obzvlášť, tak je vychováváte podobným způsobem. Čili jako se dá předpokládat, že to budou dělat taky tak? Do určité míry ano.
No do určité míry, no a když třeba lžou politici, tak tam už je to úplně jinak, to je vlastně součást výkonu té profese, ne? Tak to já jsem říkala, že samozřejmě ty patologické případy, to je horší. No ne, ale tak politika, to je součást toho, oni furt slibujou, to je vlastně princip politiky, je slibovat, slibovat, než se zjistí, že to nejde splnit, jo. Ale dokud ta iluze je, tak se slibuje, slibuje, něco se pak někdy třeba splní, ale tam ta lež jako je instrument denodenní, ne? Je, a tak tam je problém, že oni, bych řekla, tolik lžou, že občas tomu skoro i sami věří. Takže tam je pak to kolečko toho klamu a sebeklamu a z toho už se těžko vycouvá. To jsem se chtěl zeptat, jak tohle to funguje, když člověk lže, až si věří? Jako tím, že to opakuje pořád? Tím, že tak dlouho to opakujete, až dá se říct, ta informace pro vás vám začne připadat reálná, že to tak opravdu bylo. No ale vždycky taky ne, třeba kdybych si zkusil takový sebeklam, jo, že si furt budu říkat, jsem nádherný, jsem nádherný, jsem nádherný. To nezabere. Jako zkoušejte to. Jo. Dobře, no tak... Takhle, po kolika letech toho mám nechat potom? Kdyby to nezabralo náhodou. Kolik máte času? Jo, takhle, s váma je rozprávka veselá, opravdu. Já jsem tady po Natálii čekal, že budete taková jiskrná. Dostávám tady takovýhle nášup, tam vycouvejte, podle toho, kolik máte času. No, a druhá věc je možný někdy v rámci lhaní, jak si dosáhnout něčeho, co tu lež teda ospravedlňuje. Nemyslím tohle, že se říká příbuzným, že jim to sluší a tak, jo. Tak ono třeba i v medicíně, když si vezmete, že někdy třeba pacientům se říká určitý typ lží, třeba aby se necítili hůř, tak dá se říct, že je to ospravedlnitelné. A vodný z toho, ale zcepenělý ho pryč. No, ale tak tady vy v té knížce máte neverbální, verbální a paraverbální projevy kódování lží. Kódování ještě? To je čistě ta promluva lživá, ono se takhle používá ten termín kódování, že to, co máte v hlavě, zakódujete do slov. Lež a internet. To souvisí s tím, co jsem říkala, že máte tu vzdálenost, takže se tam lže často, ale že se tam velice snadno samozřejmě. A jak vy se jako psycholožka díváte na ty diskuze, kde si ty lidi úplně uvolňujou? Tak ono, pokud jim to k něčemu pomůže. Já myslím, že to je jako porno trošku, že jo? Že vlastně oni by jinak v sobě nosili tu hysterii, takže se uvolněj a vyzvrátěj tam. No, pokud tím nikomu neškodí. No, tak škodí tomu, kdo si to čte. No zase to je vaše volba. To je vaše volba, no. A co byste na to doporučila? Tady klepy třeba. No. Klepy ale nejsou lži, to je takový, bych řekla, způsob sociální komunikace, který byl dřív velice takový účinný a pomáhal třeba šířit informace, které nebyly vyloženě lživé, až my jsme si to zase v dnešní době trošku upravili a dali jsme tam větší míru toho kreslení. Jo. No. No a tak i média, že ho zkreslují. Tak když se na to takhle podíváme tím vaším pohledem, tak vlastně se lže všude, občas někdo má chvilku pravdu, neví se proč a kde. A je bezcenná, pokud je to chlap, měl by okamžitě ustoupit. A to jsem rád, že jste přišla. Jste mi hodně zvedla náladu. A od zřička si začnu lhát, jak když tiskne. Zkuste to. No ne, tak proč se také namáhá čeho? Právě. Teď se snažíte jenom vy, evidentně. No. Mám malinko pocit sebeklamu. Ale mírnej jenom. No, na druhou stranu, jako ta lež může být zločin, že jo? Ano. Ale to už jsme... A co, když se ho dopustí žena? Tak je to stejný zločin, jako když by to bylo... To jsem se neptal, když... Žena jako lže a je to jaksi příčinou zločinu třeba, nebo újmy nějaký. Třeba na dítěti, no, tak ten chlap zas má ustoupit. Tak to už samozřejmě ne, to už, já jsem mluvila o těch spíš sociálních lžích. Jo. No ne, protože přijdu a řeknu mu, je tady Jaroušek, má řekne, není. Tam je. A
já mám říct ústupí, ale to jakože, no. Tak co? To už je pak samozřejmě otázka to, jestli máte jasný důkaz, no, když máte... No mám, já Jarouška vedle, že jo, ale já se tam nedostanu. No? No? Tak pak máte pravdu, ale nevím, na co vám to je. To si mohla odebřít nějaký depresář nebo něco jako pro muže. No, já se ptám, ale jestli je tam nějaký prvek, jak působit teda proti té lži. Tak tím, že poukážete na jasný důkaz té pravdy. No není jasné, já řeknu, že teď já se tam teda podívám a řeknu ne. Já vím, že tam Jaroušek je. Tak můžete zavolat, když se Jaroušek ozve, máte důkaz. Jaroušek bude třeba dvouletý. Tak ten se taky ozve. Nějak. Jakože začnu řvát něco? Třeba. Jaroušku? No. Ona řekne, ticho, ten má roubík, Jaroušek. Ona řekne, není tady, ti to říkám. No ne, ale já myslím, jestli je nějaký prostředek působení proti té lži jako komunikační. Jako, aby lži nenastávaly? Ne, nenastávaly, ale takový prvek jaksi toho boje proti tomu lhání. Jak jsem říkala, když poukážete na nějaký třeba jasný fakta, nebo řekněme, když vám někdo něco no, tvrdí a vy máte... No jasný fakta mě žena řekne, to jsi vymyslel. No. No. Ukážu vaší fotku a vy řeknete, kdo je to. No vás to rozařuje tohle jako... No ne, tak jako já se ptám na ten problém toho muže a ženy, to mě tam nejvíc zráží. Vidím. A tohle mě ještě rozdražďuje trošku. A konkrétně chcete vědět, co? No jestli ten muž má nějakou malou šanci aspoň. No samozřejmě. Jakou? No pokud má opravdu pravdu, no. tak má samozřejmě má šanci přesvědčit. Má šanci? No. Ale jak, když ona řekne, že ne? Já... No musíte mít dobrý argumenty. No to, ale to všechno, co říkáte, posuzuje ta žena, že jo? Ale záleží to na vás. Ta řekne s těmahle argumentama, Jardo. Vám už se to stalo, že vás někdo přesvědčil, že lžete? Tak já to většinou vím, když lžu, tak já nepotřebuji. No už jste v tom profík vlastně. Čili vy si lžete Vycházkově, když tak no. jenom. No ne, ale tak jako mě tam hrozně... deprimuje ten muž v takovýhle odsouzený pozici toho prohrávače. Ale tak může to být i žena. Záleží na povaze toho vztahu.